chtěl bych poblahopřát domácím, hráli výborně, si myslím, a bylo to takový ten náznak, co jsem tady zažíval před 20 lety. Jinak samozřejmě k tomu zápasu, samozřejmě se jako radost toho nemám, ale bohužel porubu to provází teď další dobu. Já si myslím, že ta doba pro to, aby ten tým se nějakým způsobem doplnil a tohle, jako jste to třeba dělali tady ve Vsetíně, si myslím, jsem tam druhý rok a já si myslím, že velký úspěch, že jste dostali do osmičky. Jo, samozřejmě ten začátek měli famózní, potom trošku to šlo dolů a tyhle mančafty naskakujou, že jo, a je to teď to, takže jsme si řekli, že to je pro nás každý zápas prostě playoff teď, že jo, jako relativně máme berličku, to předkolo, že jo, samozřejmě to je největší pravděpodobnost, takže v tom je to dobrý, ale zase nechceme úplně ty zápasy, jako že to jenom musíme odehrát a tohle je ten nutnost, takže pro ty malý hráče je to ohromná škola. Si myslím v tom, že to jsou kvalitní soupeři teď, že jo, nebo ty lepší a většina těch soupeřů o něco hraje, že jo. Všichni věří, že ty Budějky a všichni říkají, jak to má jasný a jako trenér dlouholetý si myslím, že to tak jasný úplně není, ono pak se může stát cokoliv. A když ty mančafty vidím, a to byla Slávě, nebo dneska Vsetín, že jo, a přijdou další, tak prostě to, no tak pro nás je to samozřejmě těžký, no na jeden gol se těžko dá vyhrát, že jo. Potom individuální chyby, takže to provází tady kluky už delší dobu. Já jsem tam jezdil se na to jenom dívat, nebo tohleto. Myslím si, že k tomu zásahu ani jako docházet jako možná nemělo, nebo tohleto, nevím, jako říkám, já jsem do toho leto, já jsem to nechtěl jako dělat, ale nikdo nebyl, že jo, nikomu se k tomu nechtělo, protože pan můj kamarád z dob, kdy jsme spolu válčili v Havířově před 20 lety, tak jsem prostě do toho šel tohle tady pomoct, takže tohle, ale jako nelitu, v žádném případě toho letu, samozřejmě vím, že ty zápasy pro nás budou těžký, ale ty kluci, myslím, že dneska i 1-5, ale že tady nepodali špatný výkon, že prostě tam byly náznaky něčeho, k čemu bychom se chtěli dopracovat, takže v organizaci hry a tam hlavně v tom důrazu, že do té branky, tam prostě říkám, s jedním volem se těžko. Trošku vyhrál, takže nemá se mu se nějak hluze rozkecávat, ale prostě realita je taková. Tak my jsme po té pauze, ten první zápas je vždycky těžký, myslím si, že nám hodně pomohly ty úvodní góly, že jsme to, co jsme v podstatě chtěli po té pauze, aby jsme tu hru trošičku zjednodušili, měli tam víc střel i v přesilovkách, tak se nám hlavně ze začátku dařilo a když se doma vede 3-0, tady to vždycky tak bylo, tak ten zápas většinou pak dobře dopadl a byl dobrý, takže myslím si, že Poruba jinak má dobrý tým. Má tam i zkušené hráče a i mladé kluky a myslím si, že tady podali dobrý výkon a určitě měli svoje možnosti, které naštěstí pro nás pochytal David Gába. Ten zápas mohl být klidně v určité chvíli 3-2. Mohlo se to vyvinout jinak, ale myslím si, že dneska byli fanoušci, diváci svědky dobrého prvoligového hokeje a já popřeju jenom, ať soupeř dojede dobře domů a ať se nám daří další zápasy.